Dobrý den, vážení diváci. Malé upozornění. Ten náš kanál, který máme, bude se rušit a bude nový. Ano, bude nový. Bude o Minecraftu a tak dále. Vidíte mého nově udělaného skina. Ten nemůžete nikde stáhnout, ten jsem si sám udělal. Takže takové oznámení a jupí. Tak, naschle. Budeme hrát Minecraft single player let's play, možná i multiplayer let's play. Máte se na co těšit a říkejte, kdybyste chtěli natočit další video. Tak zatím, jo, ještě máme nové intro, takže hurá!